teď teda řešej problém, který vlastně žádným problémem není. Nedělejte s tím nic. Tak, to je tak zní naše rada a je správná. Dobrý. Tak, to máme. A pojďme dál. Další problém, ještě vláci strachu zdaleka neodchází. Náklady na opravu fasády z vodu 1 ten dům, kde jsou ty dva byty, které se takhle pronajíme, jak jsme se teďka ukázali, protože v tom domě jsou jenom dva byty, tam nic jiného dalšího není. A opravovali jsme fasádu a náklad na opravu fasády z bodu 1 činí 450 tisíc. Vzhledem k tomu, že společnost je plátce DPH, byly práce fakturovány v režimu přenesené daňové povinnosti v sazbě 15%, což je samozřejmě správný. A hlavně bych vás tady neskoušela jako z DPHčkové saze, proto jí tam jako i píšu, Neříkám, že to bylo v přenesený dani, abyste si museli tu sazbu teda nahledat sami, protože my v jedné dani neskoušíme jinou dan, že jo, to jako víte. Takže proto tu sazbu tady uvádím. Podle vnitřních účetních předpisů společnost vláci pečlivě sleduje výši přijatého nájemného od společníku, no ještě aby ne, když je to od daně osvobozený, že jo. Prostory, které jsou pronajímány těm společníkům, co jsou ty dva byty, opravuje, to je vnitřní jako věc té společnosti, takhle si to jako nastavili, opravuje jen do výše přijatého nájemného z důvodu, aby nebyly nákladově postiženy i další druhy činnosti společnosti. To dělají docela šikovně, že prostě, když si řeknu, ty byty nevydělají nájemným na to, aby se to opravovalo, tak se prostě neopravuje. Tak. A zase ten text, který jsme si tady četli, já jenom účetně, účetně stvárním, těžkýho, takže přišla faktura za opravu, a faktura za opravu byla za 450 tisíc, tak to tady býš s nulama, tak s nulama. Co s ní? 511 proti 321. K tomu je ještě přenesená daňová povinnost, což, je, což vyplývá v té faktury, tak to vidím, že jo. A přenesená daňová povinnost spočívá v tom, že musím teda to DPH z 343 nadál, to ví jako každý. Tohle nechám samozřejmě na vaší úvaze. Ale než si spočítáme, kolik to je peněz, že jo? 450 krát 0,15 je 67 500. To nebudu platit té stavební firmě, protože to nemám proti 320. To budu platit finančnímu úřadu. No a máme úkoly dva. Za prvé, tady doplnit ten účet. To je první věc. No to je pro toho, kdo byl To vyplývá z účetnictví, že to potřebujeme vědět. A druhá věc je potom posoudit všechny pětkový účty, tak zatím tady máme jeden, nevím, jestli tam bude ještě druhý, to uvidíme, co tam doplníte, a posoudit daňovou účinnost tady tohodle toho, no to, toho, nákladu. Začala bych od účetnictví, vždycky chci nejdřív dotáhnout účetnictví, a to prof. je dotažený, tak potom se bude účtovali jak. No správně, že jo, to by právě v a potom teprve budu dělat to daňové posouzení. Tak, kam to nemá dáti? No? Kam to nemá dáti? Tak, oh, si asi moc není. Tak první je 343. Je to tak? No, není. Tak co pak u nájmu bytu je nárok na odpočet? Není, že jo? No, tak když není nárok na odpočet, tak co s tím? Tak to sleduje osud svého základu, šup na 511. Rázem máme na 511 c vyšší částku, národná odpočet tam není. No a teď už teda první úkol už máme splněný. A teďka druhý, jestli ta 511 je daně vyuznatelná. A kdo moc o tom nepřemýšlí a je v kruhu těch nákladových druhů, tak řekne, to je jednoduchý, no to je přece opravá, to je daně vyuznatelný nákladné, Jako to není žádný, tady není ani náznak nějakého technického zhodnocení oprava fasády, není tady nic o žádným zateplení. Takže to je jasně na uznatelné. uznatelný. A ono není. A není proto, že existuje širokospektrální pravidlo paragrafu 25, odstavec 1 písmenko I. A včera jsem o něm ale hovořila a nazvala jsem ho ještě principem daňové soustažnosti. A říkala jsem, že to 25.1. i říká takovou logickou věc, že pokud nějaký výnos je od daně osvobozený, obecně v obecní rovině, úplně v obecní rovině, pokud výnos je od daně z příjmu, z příjmu jste zpátky od daně osvobozený, nebo je zdaněný srážkovou daní, nebo je vylučovaný v základu daně, nebo je zdaněný v samostatném základu daně, jinými slovy, vylučuje se ze zdanění 19% sazbou daně, tak společným jmenovatelem všech těchto výnosů je to, že veškeré náklady, které souvisí s těmito výnosy, jsou daněvě neuznatelné. A proč se nad tím zamyslíte, tak já nechci říkat, že ty daně jsou buchví jak logický, ale tohle logický je, ale těžce logický. Výnos nedaním, no tak ty náklady tam nemůžu přece spát, že jo? No a to je ono. To je přesně, přesně aplikace toho 251 i, protože já opravuju, no na tom by nebylo nic jako špatného a zdá se to na první pohled jednoduché, ale On ten dům mrcha e, poskytuje nájemné, které je oddaně, ale osvobozené. To není přece úplně běžná věc. Běžná věc je, e, že dům, který opravuju, používám podnikání. Dům, který opravuju, pronajímám a to nájemný je na příjmovce zdanitelný. Tady to tak není. Tady to tak prostě není. Tady to nájemné je oddaně osvobozené, takže ta oprava bude prostě daňově neuznatelná. Takže šup tady s, tě, s tou celou částkou jak 450 tisíc, tak 67 500. Tak když je to zaúčtovaný a raděmi neuznatelný, no tak to umí každý, že jo. Řádek 40 daňového přiznání. Uh, ty body spolu trošku souvisí. Uh, kdybych to psala do zkouškového příkladu, tak tam takhle nedám. A nedám to tam proto, dám tam jenom jeden z těch dvou bodů.